jako rituál nervu, to je ono najít nějaký jiný než ten odsun. Prostě jsem protože ono, já tam mluvím o tom, že já tam mluvím o tom, o té krátké básni, která je v podstatě těžko uchopitelná strukturálně. A já si myslím, že ona jako vstupuje těmi, ona si může vzít na sebe podobu epigramu, může si vzít na sebe podobu haiku, může si vzít na sebe podobu dvojverší, čtyřverší, ale vlastně ona tím jak kdyby prochází, jo, a je spousta prostě takových útvarů, které bych tam nemohl jaksi vybrat, protože jsou takové nějaké už utěžkané, nebo nemají takovou tu poetiku skrz naskrk, kterou ta krátkost jako má. Jo? Třeba klasické čtyřverší už vůbec ne, protože to je vlastně víceméně malá básem, že poezie pracuje tady ta klasická na základě těch rytmických očekávání, ať rytmu nebo rýmu, a vlastně tam je to krátké básně je to narušeno, tam je to buď něčím seklé, nebo tam je nějaká výpustka, jo, a jo, takže tam to je, to mě dost dlouho trvalo, než jsem prostě jako nahlédl, že tam je to trošku jaksi vnitřní. Jedna z těch charakteristik, která je na konci, je, že jsou to taky verše, které jsou psány na vodu nebo vyčurány do sněhu. A mě ještě napadlo to, jak kdysi pojmenoval Vladimír Holan, nebo Jiří Opelík pojmenoval, soubor básní Josefa Čapka Psáno do mraku. Jo, to znamená něco, co existuje jenom v té jedné jedinečné chvíli a pak se zdánlivě rozplyne nebo se promění v něco jiného a zůstává dlouhé očekávání, až zase nastane ta chvíle a ten text se vrátí v nějaké stejné podobě. Já myslím, že můžeme zase přejít k poezii. Nebo teď pardon, vypadla jsem z rytmu čtení, tak omlouvám se. Takže teď nastává ta chvíle, tak jsem se zapřemýšlela, že mi to nedocvaklo. Teď nastává ta chvíle, kdy si můžeme představit autorskou poezii Zdeňka Wolfa a potom se zase vrátíme ke krátké básni. Tak bylo přáním, abych na festivalu přečetl taky něco z těch svých krátkých věcí, takže jsem vybral asi 16, které prochází těmi mými sbírkami, sedmi, něco z rukopisu. Růst k sobě, jak krápníky v krasu, slzami. O, Otče, o všechno jsi mě objal. Jeffers měl moře a unu, já ivu a mrvu pro sebe. Odpusť, milci, přirovnávajícímu si tvůj klín. Mulci. Bašovi. Po dešti za chlévem dopijím kávu do stébel. Zvonolik. Zpívá ze strachu sticha. Ke kamenům v Bečvě lnu, k těm pod vodou věčně. Manželé, než prohodí se andělé. Dvojice, jako když utrhneš jablko, to druhé spadne samo.
jediná možnost, jak být po mrtvici s tátou, je dělat s dřevem. Měsíc. Nebýt osvícení, nebyl by. Přeschlé bylinky přihrabáváš k listí, s tichem sjednocuješ tep. Letos se sirky při čištění uší obzvlášť lámou. Po rozchodu. Už to nemám v sobě. A ukázal na psa k noze. Omluvy Miloši Doležalovi. Důležitější bývá, kam nejdu. Dojde-li v tichu k beztíži. A poslední. Soused. Roky nás posílal do řiti. Po úrazu konečně provodku cigarety. Děkuju. Uvědomila jsem si to, když četli cisovští, uvědomuji si to, když čtete vy, jak těžké je tu krátkou báseň prezentovat a představit, protože to, co si dovoluje kniha, to znamená tu výlučnost, aby ty tři, čtyři řádky byly na jedné jediné straně, aby kolem sebe měly prostor, aby se k ním vstupovalo jako pozne náhlu a zase se pozne náhlu od toho textu odcházelo, tak to tím čtením v obou případech se ztrácí. To znamená, že správně by to mělo být jedna báseň na večer. Proto já jsem třeba při té prezentaci ano. na provázku to měl jako diaprojektorem, že to je lepší, když se to... A teď, když jste četl Zpívá ze strachu sticha, tak já se přiznám, že jste mi nádherně nahrál, protože když jsem četla, tak jedna z těch otázek, kterou jsem si připravila, co je krátká báseň? Je to, co sticha vystupuje? Je to, co se do ticha vrací? Nebo je to, co s tichem rezonuje? Mně se líbí to poslední, že to s tichem rezonuje. Ono se to najednou jaksi zjeví a prostě a je to zacelený, nedá se k tomu nic přidat, jo? Nedá se to přehodit. Kolikrát u delších básní tam... A ta krátká básně, ona se ukáže i v delších básní. Právě knížka je věnovaná i panu Límanovi, Antonínovi. Mm-hmm. A on ukazoval na Halasovi, že ten básně Podzim končí vlastně haiku. Že? Ano, to, ano. Takže to je to, aby jsme to nespletli. Jak peníz položený slepci si to můj podzim. Tak, jsme to nespletli. Tak, a mohl bych já si občas něco takhle vytáhnout, mohl bych citovat více jako takových básník, kde to tam jako kdyby čeká. Jo? Nebo dokonce třeba tam mám od Krchovského, to je vlastně jeho jediná jakoby krátká věc v celém tom díle, život je tak smutný, bože, jak uprdnutí do ano, to je jak uprdnutí do soulože, ale to končí, ale
ale jestli jsme to řekli... Život je tak trapný, trapný, bože, trapný. Jak uprnutí do soulože. Jo, Ale jo. v knižce o prdu, jo, je to součást, vlastně to závěr delší, ano, více ano, řádkové jo, básně. Jo. Takže najednou se mu to tam vynutilo do toho. Jo. Takže to není zase něco. Já totiž, když jsem se potom trošku jako díval na ty dějiny, tak jsem si uvědomil, že ono se s tím jako pracovalo nevědomně. Ten Havlíček Borovský, on s tím pracoval podvědomně. Tam jsou v podstatě opravdu jenom tyto dvě, ale on třeba mluvil o těch, že ten svůj stehl je do těch malých nádobek, že on tomu říkal, nebo on mluví o hoblování, jež na myšlenku, že to slovo hoblo, to znamená, že on s tím pracoval, ale to bylo i ten Vrchlický, jak jsem mluvil o tom Ritornelu, o Cuny, jo, tak to je spíš, ty další se nedali použít, ty se tak vlečou, no, Třiálkovský to už se vůbec nedal, jo, ale takže ten Borovský to opravdu už jaksi zostřoval to slovo a on ho nabíral jaksi i z toho celku, takže proto je, není takový knižní, už on pracuje s tou hmotou toho života a vlastně to tam se mu to tam třeba podařil, ale vědomně s tím začali skutečně pracovat až Bondy, Odsedělek v té edici, tam se to řekl bych, a na ně potom na ně navázal Magor, že tam mi skoro připadlo, že v tom undergroundu oni jak kdyby soutěžili, kdo to napíše i kratší, jo, a tam se to podle mě zvědomělo, tam ta česká tradice jaksi, no když si vezmete třeba jenom třeba takové to rčení, jako přišel k nám bílý kůň, zalehl nám celý dvůr. Tak ano. To je v podstatě krátká básně. Ale není tam ten subjekt takový, je to spíš takový jako, jo, ale už tam se to jaksi naznačilo, jo, ale vědomě skutečně s tím začali pracovat až oni, si myslím. Taky, já jsem si to uvědomila, už jsme tady dneska několikrát připomínali Jaroslava Žilu, tak jsem si to uvědomila na jeho textech, a když jsem si kdysi s ním dávno povídala, kdy byl ještě mezi námi, tak a ptala jsem se na jednu z motivací, tak říkal, že v takovém tom pubertálním období to pro něho byla japonská a čínská poezie. Ano, byly to přesně berše psané na vodu, ono to mluvil. My jsme se seznámili na Bítově tenkrát, jsme tam byli, jsme nocovali v jedné chatce, tak my jsme samozřejmě to všechno semleli, takže ano, on o ty verše psané, to byla iniciace pro ně. Což je vlastně tanku a vlastně z té tanky a tady z těch řazených básní se to tam vlastně taky vylouplo až postupem, taky to nebylo hned, se vylouplo vlastně až v průběhu, že jo, na konci středověku. Proto je to, co jste říkal, že přestože zůstávají třeba dva, tři řádky, tak zatím je ta obrovská masa jiného textu, který, a teď je otázka, jestli rezonuje nebo doznívá z toho ticha. Já myslím, že bychom si mohli dát v tuto chvíli další hajku. Vojtěch Kučera v zamrzlém lese. V zamrzlém lese křižovatka cest. Jednou jsem přišel. Miroslav Černý. Stopy ve sněhu. Do krabičky od sirek dřezový svitek. Irena Šťastná na plese. Kulička řídké krve na nechtěném zápěstí zaplesá. Petr Hruška. Ve sběrně zvon. Petr Motýl. Lžička topí citron v čaji. Oko tmu. Natálie Paterová, skolióza. Některé smrti na pravém rameni neuneseš. Pavel Kotrla. Vytrhne mne z léta dotek studeného kamene. Jan Vrak, kouzelný vrch. Zatímco stojí, začíná mizet. Petr Mikeš. Večernice skrze větve stromů.
věž kostela, šel jsem domů. Rostislav Valušek. Tiše tlí v hrdle, zadrhnutém ve smyčce, výkřik o pomoc. Tereza Šustková, Pod čarou. Obejmout slova rameny, uvěřit, že je to bez dluhu. Roman Polách. Tucet kosů usedlo na strom a svatě jím hýbou. Ohýbá se konec léta. Ondřej Hložek, Oktobraní, Malému Metudovi. Se šlapaným listím za paty podzimek tahá, už brzy zaklíní se čas. Milan Krupa. To pivo. Zase jsem se opil tím pivem. To pivo je mým topivem. Hana Kocourková. Nejdřív báseň napíšu, pak mi dojde. Stanislav Denk. Schovat si něco pro sebe, ze své prohry, vzít si tě do nebe, rty. Radovan Jursa, Zdi dvě. Odpověď na zeď je jiná zeď. Odpovědí dvěma zdem je klenba. Vít slíva, oblaka. O blahá oblaka, oplakat, všechna vás oplakat. Pavel Beneš. Ráno je plná vycházejících sluncí mísa meruněk. Dagmar Urbánková. Překážka dělá vlnu. Jaroslav Žila. Na temných vodách zimy čti mou tvář. Děkujeme. To byly, poslední část byla vlastně věnovaná autorům, kteří se vztahují tady k severní Moravě. Těch je 21, to jsem to tak koncipoval i s tou první částí. Musím říct, že je tam, že i teď zazněla řada textů, které si z těch původních básní pamatuju a mám je moc ráda. A ještě k jedné věci, a zase jsem si to uvědomila na téhleté sbírce, jak je fascinující, když někdo dokáže té krátké básně, protože většinou jsou bez názvu, že většinou jsou to texty, které tady fungují, a když dokáží tomu textu dát název. On to někdy je první verš třeba. Je to první verš, ale někdy třeba je to samostatný. U Víta Slivy by to nefungovalo. Políbek, jo. Jazyky se marně ptali. Že? Ale ti, kteří jako, jo, jsou tam to napětí mezi tím názvem a pak třeba jenom dvěma verši, které tady zafungují. A zase se otvírá úplně jiný svět. Tomu jsem si to uvědomila u Vraka. Tady zazněl Kouzelný vrch a hned tak neodejdeš. Kdo nebyl, ať drží hubu. A to je třeba ten Vrak, to mě bylo, že tam bylo velmi těžké si vybrat. On těch básní vlastně to má hodně postavené na tom, ale to opravdu člověk, až to dostane do sebe, tak tam cítí tu strašnou sílu, kterou mu se tam podařilo zanechat. To se opravdu při prvním, nebo to opravdu až se to ponoří dolů. A tam se pozná, jestli to má tu sílu, jestli to vydrží, anebo ne. Řada těch básní třeba potom nevydrží, jo? Takže ty jsem tam nakonec nemohl dát. Ale ty jeho věci mají právě tady tuto strašnou sílu. Ale opravdu to
jak se říkám, není to to, co čteme teď, není, není to ještě ono, co budeme číst třeba za 14 dní. Nebo... A stejně tak u Rostislava Valuška, protože ta jeho knížka Haiku, to duše s vytrhanou podlahou, která vyšla, zaznělo to tady, ale znovu to zopakuju, tiše tlí v hrdle, zadrhnutém ve smyčce, výkřik o pomoc. Jako to je... A nebo u Jaroslava no, Žily... Že u něho je známý, ano, že on se tím vracel do života. Ano, fakt, ano. Já jsem tu knížku svého času i jako recenzoval, jsem do hostu, a takže už tam jsem to načetl. Jo. Tam některé jsou, na některých on se držel toho rytmu, tak to tam je cítit, jo, ale tady třeba to má potom strašnou sílu, když se to tam jako tak si zeskupilo. Je pravda, že u ty Valuškovy texty od doby, kdy vydal první sbírku v Muklu, tak... Tam jste byla v redakční radě. Jo, tam jsem byla v redakční radě, kdysi, jo. Ale že v sobě mají tu krátkost, i když jsou delší. Jo. To znamená, Valušek má v sobě tu jedinečnou schopnost zachytit. Možná je to tím, že je kněz, možná je to tím, že to takhle funguje. To byl jeden z těch křesťanských autorů, kteří tam tu krátkost jaksi... Možná jedna z mála, kteří to mají. Protože všechny ty básně jsou o zázraku chvíle. O okamžiku třeba prozření, pochopení. Jo? A já jsem si říkala, přece Reinek musí mít kupu těchto básní. A já jsem si na základě toho večera jsem opravdu procházela Reinkovy spisy, dívala jsem se do dalších sbírek a byla jsem šokována, protože jsem očekávala, že u Reinka tohle... A ono by se dali vybrat, tak, že? Vete si ta básen kříž, ona má tři sloky, ano, ale ano. Ono to tam, ono by se z toho... Ono by se z toho dalo. On tam nepracoval, ale on to tam má. Tak jako jo, to má, taky nic nedo, on to tam má v sobě. Jo. A skáce už na to šel. Taky by to tam nemuselo jít. Ale šel na to nakonec, že jo, záměrně. Jo, a zanechal. Jen chci říct, že jsem byla přesvědčená, že u Reinka musím najít, jo, nějaký, protože jsem říkala, to je divné, že tady není Reinek. Ten by se sem právě pro to stišení, pro tu meditativnost, pro... Pro ne, on vždycky přidal další sloku, ano, ještě ano, třeba aspoň jednu, aby to jaksi uměl tu při... Jo, to je právě, je to jako v těch jeho grafikách, že? Tam jako k té kočce za oknem je tam ještě ten keř, který zůstal na zahradě, a ještě tam něco je. Oni můžou fungovat samostatně, to znamená, že člověk by mohl tu básně rozdělit na tři krátké básně a oni by fungovali. Ale ten Reinek, jako pro mě to bylo opravdu překvapení, protože jsem si říkala, Reinek musí mít krátkou báseň, já jsem to našla, asi jste našel taky. Ne, tak samozřejmě to jsem procházel, to mám v sobě, on fakt nemá, no, to je jako... už se tady jsme připomínali Jaroslava Žilu a jedna tady nezazněla, A ta je taková, že člověku vyráží dech a je pravdivá. Po smrti muže se žena na samotě začala bát strom. Tahle míra opuštění, samoty, bezradnosti, bezmocnosti, ta je tady v těch třech verších neskutečná. Po smrti muže se žena na samotě začala bát strom. Právě, tak u Jardy taky, tam bylo velmi těžké, já jsem prostě, ona ta estetika krátkosti je samozřejmě trošku jiná, tam právě jedna báseň je kolikrát víc na té stránce, než třeba tři, takže já jsem hledal už toho konstelaci, a někdy zase byly to tak měla takovou přesilu, že jsem viděl, že tam musím dát, ale bylo strašně, že Jarda, ale taky má věci, které jsou krátké, ale jsou napadnutelné, že by to neudrželi, jaksi třeba, jo, ale samozřejmě to je to udrží naprosto tady tu stránku, tady ty věci. Ještě jednu věc, vy jste na to upozornil v té předmluvě nebo v tom vstupu v souvislosti s Halasem, když jste připomenul jeho básnickou tvorbu pro děti, která je válečná, ta jeho první básnická sbírka pro děti vyšla do Usínání, vyšla jako součást básnické sbírky, vyšla v roce 1940-42. A tam je
Běhá, slyším otázku, ale to je z Hadích ocásků. A to ještě není součástí té sbírky, právě, že on to měl ve dvou vlnách a vlastně tato je až té další knížce, která tam je uvedena, dětem. Jo, já jenom chci připomenout jednu věc, že toto je taky oblast, kde by se ty krátké básně třeba našly. To jsem prohledával, ale tak, jak to udělal ten Halas, že opravdu to je báseň a je krátká, že to není jako, tak to jsem procházel a nezachytil jsem. Já mám teda v hlavě jednu Michala Černíka. Černíka jsem procházel. Michala Černíka a ten má v dětské tohle, jmenuje se Voda. Čím se voda otvírá, dlaní, co ji nabírá a čím ještě, kapkou deště. No, ale to nevím, jestli bych, musel bych to projít, ale myslím si, že bych... Možná, že by neprošlo kritériem na krátkou báseň, ale jenom... Ano, tak bych jako řekl, že pravděpodobně, že už to, jak to slyším, to je takový nějaký trošku, ale samozřejmě, že to tam nějakým způsobem, jako, že on kolem toho kroužil, jo. Tak ty žáček jsem se jako... ale ani v těch aforismech jsem se tam nějak... Nebylo to tak silný, aby to obsalo třeba... Já jsem taky myšlel o to, abych jaksi tomu básníkovi ho tam nedal, jenom abych ho tam spíš jako ne... Nešel, aby tam byl zastoupen silně. A když jsem viděl, že to tak ne, že to neudrží, tak jsem radši... Mně nešlo prvotně o autory, ale o text. A taky si myslím, že by vám to asi rozbilo tu koncepci, protože to tady, tahle ta sbírka, nebo sbírka, ten soubor, je opravdu spíše o té meditaci a tam to jde spíš... Jako občas se tady objeví takový šklep, který je, nebo ten aforismus, to znamená nějaká ta myšlenka, která je subverzivní, to se tam objeví, ale u těch dětských autorů je to hodně o hravosti. To znamená, že to by tady vůbec... No, třeba v reakci rozhlasové, když o tom mluvil Vratislav Ferber, tak ta redaktorka pořád se jako dožadovala Karla Plíhala. Ano, ale to jsou věci, on sice to s tím pracuje, ale to jsou věci takové, to jsou takové říkánky, popěvky, takové. Já jsem se tam nezachytil. Jo. To prostě to bych třeba tomu třeba tím jiným autorům, třeba Vodňanský, to by jim to nemohlo jaksi udělat, aby tam to by se najednou dostalo takový to, jak říkal Jiří Kolář, vznikne nákaza, jo? Že tam slabější, samozřejmě tam, že se někdo může říct, že to je slabý, nebo tak, ale já ze svého hlediska jsem to tam jaksi. Já si myslím, že popěvek by bylo, to by byla kniha popěvku. No, Chci se na závěr ještě zeptat na jednu věc. Uvažujete, že by vznikla krátká báseň 2? Ne. Já tyto věci dělám jednorázově, jako jaksi jednou provždy, nenechávám si žádné zadní. To už se mě ptali s Levskou lirikou nebo Indra Štraj, když jsem to dělal, tu knížku před 10 lety vlastně z tu antologii. A taky se takhle ptali, ale já jsem do toho vždycky dám všechno a kromě toho už jsem si tenkrát říkal antologii už nikdy, protože opravdu dělat antologii, to nejhorší je to jednání potom s autory, jo, tady ta administrativa a to, takže to už nikdy, no a nakonec ještě jsem to tedy jaksi podstoupil tady tohle, no, takže, ale to už si myslím, že A s odstupem času je nějaká krátká báseň, která tam možná chybí? No, jako i Vratislav Farbe něco navrhoval, ale ovšem jsem v podstatě nějakým zatím nemůžu říct, že by mě bylo něco tak líto, že bych ještě, samozřejmě teďka to končilo 19, že teďka jsem si všiml ve sbírce poslední Radek Malý, co už o 20 tam má, tam bych se zachytil, ale předtím jsem se nezachytil. Spíš to, co už vychází po, tam jsem se někde už jsem si všiml, ale to, co jsem se díval, zatím mě nikdo prostě nějak, nemůžu říct, že by mě zatím, ale určitě se něco může vyskytnout, ale zatím ne. Tak to byla
Tak a nyní teda přistoupíme k obřadu uklona kníze, který bych rád tedy ještě jako na závěr místo takového, nemám rád to slovo křest u knížek, takže nazývám to uklona kníze, tak bychom mohli jaksi udělat. Je Roman Špuk tady? Ano. Mohl bych jako autor jaksi ještě tady s námi se uklonit. Bylo by to krásné, když tady jaksi... To jsem ještě neslyšela taky, uklona knize. Jdeme na úklon. Kdyby ještě třeba, vítám tě vzala, a kdybys přečetl svoji stránku, bylo by to moc hezké. Já to najdu, já to mám tak jaksi založené. Což když v té první části, které jsme věnovali haiku, takže to je 92. Odcházím. Začalo pršet na moje místo. Dva zadky rolují chrámem koberec přímo do slunce. Nikoho nevzbudit. Okliku cinkl mi prsten. Krátká úklona knize. Krátká úklona knize. Vám jako bývalému juristovi to půjde, tak já budu držet knihu. Já budu držet knihu před úklonou. Tak můžeme se uklonit knize. Já bych to vzala atleticky tak. Tak děkuji vám. To byla krátká báseň a Zdeněk Wolf.